Vítejte u pátého dílu ze série o extázi, v kterém se zaměřím na mechanismus vzniku závislosti, abstinenčního syndromu a tolerance. Stejně jako u předešlých videí naleznete zdroje, z kterých jsem čerpal v popisku pod videem, a nyní už se přesuňme k samotnému mechanismu vzniku závislosti. Takže tedy podobně jako je tomu u kokainu, stojí za vznikem závislosti dlouhodobá kumulace monoaminů, konkrétně noradrenalinu, serotoninu a dopaminu. Z těchto tří zmíněných monoaminů se s největší mírou na tvorbě závislosti podílí dlouhodobá kumulace dopaminu, která v dlouhodobém horizontu vede k tvorbě asociativního učení mezi užitím extáze a pozitivními účinky, které její užití vyvolává. Toto však není vše, jelikož dlouhodobá kumulace a následná aktivace dopaminergních receptorů také vede k tvorbě patologické motivace vyhledávat a konzumovat extázy. A do tohoto všeho se také zapojuje patologická změna funkce glutamatergní dráhy, která dále navyšuje sílu patologického asociativního učení. No a celý tento proces je dále posílen i možnou aktivací hedonických bodů, které produkují pocity intenzivní slasti. Nicméně zde musím doplnit, že není zcela jisté, zdali je MDMA u lidí schopná aktivovat hedonické body. Jelikož nálezy o aktivaci hedonických bodů se týkají zvířecích studií provedených na hlodavcích. No a dle těchto dat se zdá, že extáze schopna zvýšit aktivitu opioidních drah, což v konečném důsledku může vést i k aktivaci hedonických bodů. Alternativně se zde nabízí možnost aktivace těchto bodů prostřednictvím zvýšené aktivity kyseliny gamma-aminomáselné a acetylcholinu, jelikož obě dvě zmíněné látky jsou schopny hedonické body aktivovat. A navíc v obou dvou případech způsobuje užití extáze navýšení aktivity těchto dvou neurotransmiterů. A to především ve ventrální tegmentální oblasti a striatu. Přičemž obě dvě tyto oblasti se nacházejí velice blízko hedonického bodu situovaného v oblasti nucleus accumbens. V každém případě se zde jedná o moji osobní spekulaci postavenou na datech zvířecích studií. Nicméně pokud je extáze skutečně schopná zaktivovat hedonické body i u lidí, tak by to znamenalo, že by následně mělo dojít k produkci pocitů intenzivní slasti, které by dále posílily jak míru asociativního učení, tak i míru patologické motivace. Nálezy zvířecích studií také potvrdily, že stejně jako v případě jiných drog, na kterých vzniká psychická závislost, způsobuje dlouhodobá administrace MDMA nadměrnou indukci proteinu delta FSOB v dopaminergních neuronech typu D2 v jádře nucleus accumbens. Zdali k tomuto dochází i u lidí není přesně známo, a to kvůli nedostatku výzkumných dat. Nicméně existují výzkumy na populaci závislých uživatelů kokainu a amfetaminu, které poukázaly na zvýšenou tvorbu zmíněných proteinů v jádře nucleus accumbens. No a vzhledem k tomu, že extáze také schopna celkem slušně navýšit aktivitu dopaminergního systému, tak usuzují, že v dlouhodobém horizontu vede i její užívání k tvorbě této patologické adaptace centrální nervové soustavy. Jejímž výsledkem je poté senzibilizace drogové odměny, kdy závislý začne upřednostňovat užívání drog před jakoukoliv jinou formou naturální odměny. Další behaviorální důsledek této neurobiologické adaptace je navýšení anticipace drogové odměny, tedy závislá osoba začne toužit po častějším užití drogy. A celý tento chtíč po častém užití drogy je následně posílen i zvýšenou citlivostí vůči environmentálním podnětům, které se pojí s užíváním konkrétní drogy. A závěrem také dochází k potlačení averzních aspektů, které se týkají nadměrného užívání drogy, v tomto případě extáze. Teď se tedy podíváme na abstinenční syndrom a začneme popisem neurobiologického mechanismu, který stojí za jeho vznikem. Takže tedy v první řadě dochází k desenzibilizaci a adaptaci dopaminergních receptorů typu D2. No a takovou zajímavostí je zde skutečnost, že na rozdíl od stimulačních amfetaminů nespůsobuje časté užívání extáze snížení počtu těchto receptorů. I přesto však dochází k značně snížené aktivitě dopaminergní dráhy po vysazení extošky, což se následně projevuje celou řadou negativních psychických symptomů. Další neurobiologické změny, které se pojí se vznikem absťáku, se týkají patologické poruchy funkce serotonergního systému, která vede k abregulaci a downregulaci určitých serotonergních receptorů a zároveň nám také dochází k dlouhodobému úbytku hladiny serotoninu a poruchy syntézy tohoto neurotransmiteru. Závěrem také dochází k poškození axonu serotonergních neuronů, což je důsledek neurotoxických účinků extáze. No a všechny tyto patologické změny v rámci tohoto systému se zdají být tím hlavním mechanismem, který vede k manifestaci symptomů abstinenčního syndromu. Kromě zmíněných neurobiologických mechanismů, které stojí za vznikem abstáku, tu máme ještě možnou kontribuci patologických změn v rámci opioidního systému. Jak jsem zmínil, tak je zde možnost, že je extáze schopna aktivovat hedonické body mozku prostřednictvím zvýšené aktivace opioidních drah. Zde zvířecí výzkum naznačil, že je extáze schopna navýšit aktivitu dvou neuropeptidů opioidních drah, konkrétně metenkefalinů a beta-endorfinů, které se fixují na opioidní DOR receptory a které patří do skupiny neurotransmiterů, jež jsou schopny aktivovat
aktivovat hedonické body. Pokud tedy extáze způsobuje zvýšenou výplavu těchto neuropeptidů i u lidí, tak by to v dlouhodobém horizontu mělo vést k downregulaci DOR receptorů. Přičemž v rámci nastolení homeostáze by se měl navýšit počet COR receptorů, na které se vážou dynorfiny. Výsledkem by poté bylo další snížení aktivity dopaminergní dráhy v dobách abstinence, což by zcela logicky zvýšilo závažnost abstinenčních symptomů. Podporu této mé domněnky můžeme znovu nalézt ve výsledcích zvířecího výzkumu, který poukázal na skutečnost, že při náhlém vysazení extáze u hlodavců došlo ke zvýšené sekreci dynorfinu a následně zvýšené aktivaci COR receptorů. Další neurobiologická změna v rámci centrální nervové soustavy, která se pojí se vznikem absťáku, je zmíněná patologická adaptace glutamatergní dráhy, která o sobě dává vědět hlavně při vysazení, jelikož způsobuje zvýšený chtíč po droze. No a vzhledem k tomu, že extáze v dobách intoxikace způsobuje vypuštění kortizolu prostřednictvím navýšení aktivity kortikoliberinu v centrální nervové soustavě, tak se dá usoudit, že u chronických uživatelů, kteří zahájili abstinenci, dochází k poruše mechanismu, který reguluje stresovou odezvu organismu. A tudíž po náhlém vysazení dochází s největší pravděpodobností i k navýšení aktivity kortikoliberinu, což následně vede k zvýšené hladině vnímaného stresu a úzkosti. Tak a nyní jsme se dostali k samotným symptomům abstinenčního syndromu. A zde se můžete připravit na craving, úzkosti, náhle změny nálad, nechutenství, snížené libido, panické ataky, zmatenost, paranoju, únavu, podrážděnost, depersonalizaci, deziluze a psychózu, kterou také mohou doprovázet i halucinace. Dále také dochází k projevům nespavosti, dystymie a deprese a excesivní uživatelé po vysazení také trpí kognitivními deficity, které se týkají problémů s pozorností a pamětí. No a výjimečně se také projevují somatické symptomy, včetně bolesti břicha, průjmu, svalové stuhlosti, bolesti hlavy, tachykardie a epilepsie. Symptomy abstinenčního syndromu se běžně dostavují do 24 hodin po vysazení. A největší bídu abstinenti dostanou během prvních 24 až 72 hodin. Poté se intenzita symptomů může snížit, avšak do 7 až 12 dní se mohou dostavit depresivní stavy, které mohou trvat dny, týdny či měsíce. A to, jak dlouho tyto stavy potrvají, závisí na míře poškození serotonergního systému. Zde stojí za zmínku nálezy zvířecích studií, které poukázaly na permanentní poškození tohoto systému. Nicméně u lidí nebyly takovéto nálezy zatím potvrzeny. Ostatně u valné většiny abstinujících depresivní symptomy po čase odezní, což poukazuje na schopnost tohoto systému se zotavit. Patologické změny dopaminergního systému, které stojí za vznikem psychické závislosti a některými symptomy abstinenčního syndromu, se v průměru napraví do 90 dnů od zahájení abstinence. Excesivní uživatelé si budou muset pochopitelně počkat déle a samozřejmě nesmíme opomenout ani na dlouhodobé neuroplastické změny v glutamatergní dráze, které mohou vést k manifestaci cravingu i mnoho měsíců či dokonce let po zahájení abstinence. Což samozřejmě zvyšuje dlouhodobé riziko relapsu. Zcela logicky se závažnost a délka abstinenčního syndromu odvíjí od délky užívání, denní spotřeby a individuálních rozdílů, obzvláště pak těch neurochemických. Za běžných okolností je absťák na éčku psychického rázu, s tím, že se ale občasně u těžkých uživatelů objevují dříve zmíněné somatické symptomy. Celkovou závažnost abstiáku bych kategorizoval jako střední, jelikož ve srovnání se stimulačními amfetaminy má mírnější podobu a symptomy často vymizí do měsíce od zahájení abstinence. Nicméně, jak jsem zmínil, tak u těžkých uživatelů může dojít k tvorbě reverzibilních kognitivních deficitů, které mohou být přítomny po dobu 6 měsíců či 2 let. A v případě výskytu klinické deprese po vysazení lze redukovat její symptomy nasazením inhibitorů zpětného vychytávání serotoninu. Zde je však důležité mít na paměti, že při nasazení SSRI antidepresiv dochází k redukci symptomů deprese až po 3 či 4 týdnech od zahájení užívání. Závěrem tu máme mechanismus vzniku tolerance a zde je třeba takto na začátku doplnit, že vzniká velice rapidně a v podstatě už po prvním užití. Důvodem takto rapidního vzniku tolerance je náhlý úbytek hladiny serotoninu v centrální nervové soustavě, který může následně přetrvávat i roky. Toto je ostatně patrné i na obrázku po pravé straně, kde i 7 let po posledním užití extáze nedošlo k vyrovnání hladiny serotoninu do původního stavu před užitím. Kromě zmíněného úbytku hladiny serotoninu, zde také hraje roli desenzibilizace a adaptace serotonergních receptorů, která pochopitelně vede k snížené odezvě tohoto systému po užití extáze.
Poté tu máme downregulaci 5HT1A serotonergních receptorů v přední kůře mozkové a dorzálním Rafe nukleusu, což je největší serotonergní jádro v centrální nervové soustavě, které poskytuje podstatnou část serotoninové inervace vedoucí do přední kůry mozkové. V rámci přední kůry mozkové také dochází k upregulaci 5HT2B receptorů, což společně se zmíněnou downregulací 5HT1A receptorů vede ke snížení psychotropních účinků extáze. U zbylých typů serotonergních receptorů dochází k downregulaci, tedy snížení jejich počtu, což samozřejmě znovu znamená, že uživatel musí navýšit dávku, aby se dostavila očekávaná psychotropní odezva. A do tohoto všeho se také přidává neurotoxicita, díky které se zmenšuje počet plně funkčních serotonergních neuronů, což v konečném důsledku vede k nižší aktivitě tohoto systému a tudíž i k nižší psychotropní odezvě extáze. No a takovou zajímavostí na závěr je skutečnost, že na MDMA nevzniká metabolická tolerance v důsledku zmíněné inhibice enzymů, které MDMA metabolizují. Takže naopak zde hrozí vznik metabolické senzibilizace, tedy opak tolerance, kdy nižší dávka může vést k silnějším účinkům či předávkování. Alespoň tedy u lidí, u kterých si centrální nervová soustava nevytvořila toleranci vůči farmakologickým účinkům extáze. Toto je tedy z mé strany vše k dnešnímu tématu a v příštím díle této série se zaměřím na bezpečné užívání a interakce s dalšími látkami.